Takže ahoj všichni, já si tam u dalšího videa. V tomhle videu budu mluvit o rovnátkách, které já osobně mám asi 5 měsíců, nejsem si teď jistá. Tohle video už jsem chtěla udělat dřív, ale nějak jsem se k tomu nedostala, takže jsem se k tomu dokopala až teďkon. V tomhle videu bych vám chtěla říct něco, co obnáší nošení rovnátek, jaký to je, když vám je nasazují. Nemůžu vám říct, jaký to je, když vám je sundávají, protože je mám pořád na sobě. A celkově, jak to je u mě, u mýho zubaře, jak to tam chodí a celkově, co musíte podstoupit a co k tomu budete potřebovat a nějaký rady, typy a tak. První co, tak se omlouvám za moje pozadí, je tady celkem bordel, jo, takže se nedívejte za mě. Takže asi první, o čem bych začala mluvit, tak je nasazení a celkově, jak se k rovnátkům dostat nebo jak jsem se k ním dostala já. Já jsem měla teda doporučení už od mýho normálního zubaře, který mi vlastně dal takový papírek a řekl jako, no, najděte si nějaký ortodontistu. A my že, fajn, my jsme měli docela problém si ho najít, protože u nás v Liberci, který je vlastně tady nejblíž, tak tam to bylo hrozně drahý, protože tam neměli smlouvu s pojišťovnou, takže místo třeba 20 tisíc bychom platili třeba 50 a to prostě, to není výhodný. Já osobně chodím k zubaři do Varnsdorfu, kde to je tedy levnější, protože tam mají i smlouvu s tou pojišťovnou a takhle, takže já se vlastně platím jenom materiál a práci za mě platí pojišťovna. Takže první schůzka byla vlastně o tom, že jsem tam jenom přišla a dala jsem jim ten papírek, co jsem dostala od toho mýho zubaře, který mi doporučil, že bych měla jít teda na rovnátka. Oni mi jako řekli co a jak, myslím, že hned první den mi dělali nějaký rentgen a šla jsem domů. Potom jsem tam byla ještě jednou a to mi dělali další rentgeny a už jsme se jako domlouvali, jak to bude dál, jestli teda ty rovnátka mi budou nebo nebudou dávat, jestli jsou potřeba, nejsou potřeba. A potom, co jsem teda zjistila, že jsou potřeba, což můžete vidět z předchozích videí, že byly potřeba. Pak teda byla ještě jedna schůzka o vlastně jenom informacích, kde bychom vyplňovali dotazník. Oni nám říkali všechny informace, jak si budu zuby čistit, jak se o ně budu starat, vlastně, jak to bude všechno vypadat, abych to věděla už dopředu. No a pak už jsme se domluvili rovnou na nadávání rovnátek. Mně osobně to trvalo dost dlouho, já než jsem se vlastně z té první schůzky dostala na nadávání rovnátek, tak jsem čekala minimálně půl roku, takže prosím vás, počkejte si, radši si počkejte, než rychle někde to schánět, protože já jsem taky čekala fakt dlouho. To nadávání rovnátek je vlastně objednaný ve 2 dnech, kdy když přijete první den, tak oni vám mezi stoličky dají takový gumičky, který vám jenom roztáhnou ten prostor mezi stoličkama, aby se vám tam pak vešly takový zámečky, které jsou vlastně kolem celých stoliček a drží vlastně tak nějak celý ty rovnátka. A druhý den jdete rovnou na to nasazení, což vypadá nějak tak, že tam přijdete, oni vám vyndají ty gumičky, které vám tam dali teda den předtím a začnou vám lepit zámečky. Začnou teda úplně tím, že vám vyleští nejdřív ty zuby a pak vám začnou postupně takovým lepidlem na každý zub lepit zámeček, což asi všichni víte je tady to prostě, co je nalepený na zubu. Tohle, co jsem zjistila, tak má každý zubař tak nějak trochu jinak, protože mě když to nalepili, tak vlastně mi na to posvítí takovým světílkem, asi nějaký UV záři, nebo já nevím pořádně, díky kterému to rychle zatuhne a já jsem pak ještě mezi tím měla hodinu pauzy, aby mi to vlastně pořádně prostě zatuhlo a nespadl mi ten zámeček, což nebývá u všech zubařů, protože co vím já, tak u jiných zubařů to je tak, že vám to rovnou vlastně na to posvítí tím světýlkem a pak vám tam rovnou dávají drátek a nemáte mezi tím žádnou pauzu. Potom, co teda máte za touhý lepidlo, tak vám tam dají drátek. Ze začátku je ten drátek dost slabý, nebo já jsem měla hodně slabý, ale myslím, že asi každý dostane na začátek hodně slabý drátek. A hodně často se mi stávalo, že mi tady vlastně vzadu, kde on je připnutý právě k těm stoličkám, to, co je kolem těch stoliček, a tak mi to tam hodně často vypadávalo, protože když třeba jíte, a jíte nějak jako, že prostě hůř kousnete nebo tak, tak vám prostě vypadne. A mně se to stávalo hodně často. Ale když se vám to stane, tak to vůbec nevadí a jeďte rovnou za tím svým zubařem. Když jste objednaný, že třeba vám zbývá týden, tak to nevadí, když to budete mít vypadlý.
Ale když jste třeba na začátku, máte ten první týden a máte k zubaři až třeba za 3 týdny, tak když vám to vypadne, tak je dobrý si tam zavolat, normálně se nechat objednat na to, aby vám tam ten drátek dali, protože když ho tam nebudete mít, tak samozřejmě se vám léčba prodlužuje. Mně se to stalo několikrát, takže fakt to není nic jako hrozného, co by se vám mělo stát. Mně osobně se teda nikdy nestalo, že by mi spadl zámeček nebo že bych se ho nějak urazila, třeba se mi to ještě stane, nevím, ale nemám s tím žádné zkušenosti, takže když se vám něco takového stane, tak já vám s tím nepomůžu. U některých zubařů se taky dostávají gumičky, kde vy si vlastně můžete vybrat barvu a ty gumičky potom drží ten drátek u těch zámečků. Já ty gumičky nemám, mám tam místo nich takový drátečky, takže abych se dostala nějak k mým pocitům, když mi ty rovnátka nadávaly, tak já jsem s tím měla celkem dost problém oproti jiným lidem, protože mě vlastně vůbec nebolely zuby, to ne, ale vlastně tady na špičácích, tak jsou takový anténky, těm se taky mimochodem ještě později dostanu, a ty anténky mě tady dřely vlastně do toho prostě, co tady je, nevím, prostě tady do pusy, tak mě tady takhle dřeli úplně do krve. Takže já jsem měla extrémně opuhlou pusu, vypadala jsem jak kačera, strašně to bylo, vůbec se nemohla otevírat pusu nic. Ale takhle jsem to měla tak nějak jenom já, takže se toho nebojte, protože většina kamarádek a tak, co měli rovnátka, tak říkali, že tohle se mi fakt nestalo a že maximálně bolely ty zuby, takže já mám prostě asi nějakou zimu. Ta léčba probíhá poměrně dost rychle, protože já mám rovnátka ani ne půl roku a moje zuby vypadají tak, jak vypadají, takže ty změny uvidíte hodně, hodně, hodně brzo. Abych se trochu dostala k péči o ty rovnátka, tak já používám teda mezizubní kartáček, kterým se teda nečistím zuby každý den, ale většinou třeba tak 2x, 3x do týdne. A je to normálně ten malý kartáček s těma štětinkama, já ho tady teďko nemám, takže vám ho bohužel nemůžu ukázat. Když máte rovnátka, tak se nedá moc používat zubní niť, nebo jakoby dá, ale dá se tam dostat hůř, protože tam jsou ty drátky, takže jsou lepší tyhle ty malý kartáčky se štětinkama. Já vám tady teda vám ukážu kartáčky, které já si přímo kupuju u těch zubařů. Jeden je takovýhle červený a vlastně já už tady mám, já si budu už muset kupovat novej, protože tenhle už mám docela dlouho. Ale je musí být hodně měkký, abyste se pořádně dostali až za ty drátky a pořádně k těm zámečkům. Já tady ještě na druhé straně jsem předtím měla taky takový štětinky, který už tam nemám, protože už mám dlouho, takže už jsem odvali. A druhý kartáček tady mám takovejhle. Tak já radši používám, když to je takový to jemnější, protože tohle se vám tam pořádně nedostane. Ale mám tady zase tuhle tu koncovku, kdy vlastně to je takový štěteček a tím se dobře dostanete právě kolem těch zámečků. Já si teda čistím zuby normálně 2x denně. A někdy teda, když je třeba nějaký jídlo, který se tam hodně zasekává, což je například zelí nebo nějaký třeba párky nebo mák, já teda s tím vůbec nejím mák, protože prostě s těho rovnátkem nejím mák. Ale tak to si zuby vyčistím, když třeba potom někam jdu a tak, ale jak se čistím normálně 2x denně, jenom to zabere teda o dost víc času. Já vám doporučuji nakoupit si párátka, protože já hodně, hodně, hodně používám párátka, který vždycky třeba po jídle si prostě jenom párátkem jít na to jídlo a prostě už to dá neřešit. Jenom taková vsuvka, chtěla bych se vyjádřit k takovým gumičkám, který je možný, že je budete mít, je možný, že je vůbec nebudete mít. Jsou to takovýhle malý gumičky, které jsou vlastně na předkus. Tady se trochu vrátím k těm špičákům, jak jsem říkala, že tam jsou takový ty anténky. Tak právě na ty anténky vlastně tady na stoličkách je taky ještě anténka tady dolů. A pak jsou anténky i tady a tady a to je asi jakoby když, já nevím jaký je protiklad předkusu, prostě když to máte na druhou stranu. A toho se třeba taky vůbec nemusíte bát, je to docela nepříjemný. A třeba když zpíváte, tak vás potom dost bolí čelist. Ale zubař vám samozřejmě vysvětlí, jak se to používá. Jsou to fakt takovýhle úplně obyčejný malý gumičky. Když se nasadíte, tak to vypadá nějak takhle. A to je tady teda takhle natažený a oni vám vlastně tu spodní čelist posouvají takhle dopředu. Já už se teda rovno nechám, když už jsem se nasadila. Protože já to docela flinkám.
fakt neflinkejte to, protože pak to trvá mnohem díl, ale já jsem ty gumičky teďka na nějakou dobu ztratila, než jsem je našla, tak jsem to dost nenosila, takže jsem se k tomu zase dostala až teďko, tak si je rovnou teda nechám. Nosení rovnátek jako takový není přímo, že by vás to nějak extra omezovalo, protože sice třeba doktoři říkají, že nemáte jich třeba oříšky a takhle, já s tím jim fakt úplně všechno, vůbec jim s tím prostě úplně všechno. Jediný co, tak si neukoušu ovoce, takže nějaký broskve, jabka a tak, musím si to všechno krájet, protože to prostě neukoušu. Ale když se hodně snažíte, tak dokážete sníst nějaký to jabko nebo broskev, ale je to docela problémový, nebo minimálně já si mám hodně velký problémy. Na rovinu vám říkám, že pro vás, který to chcete jen kvůli trendu, tak vám to nestojí za to, protože po nějaký době, po měsíci vás ty rovnávka začnou štvát, začnou vás vytáčet. Jestli máte hezký zuby a jste spokojení se svým úsměvem, tak prostě kašlete na to, fakt na to kašlete. Je to pro vás vyhazování peněz, samozřejmě ale pro vás, který chcete mít krásný rovný úsměv, tak samozřejmě vy se toho nebojte a jděte do toho. Já doufám, že jsem vám v tomhle videu řekla tak nějak co nejvíc, co vás o těch rovnátkách zajímalo, protože já sama vím, že já když jsem měla jít na to nandavání, tak jsem hodně koukala na tyhle videa, hodně jsem si o tom zjišťovala. Takže snad jsem vám tady řekla co nejvíc toho potřebného a já se na vás těším dalšího videa. Tak ahoj!